Dobrý den, jmenuji se Bohuslav Brož a pracuji pro společnost Megapixel. Nyní bych vám rád představil objektiv od Canonu v provedení 70-200-8 zdetelnosti LIS USM. Takže stručně jenom něco málo v balení. V balení nalezneme pouzdro, jedná se o LPU variantu, tedy nejvyšší variantu, tudíž Canon dodává i sluneční slunu a samozřejmě nezbytné kvitky. Takže začnu sluneční slony. Sluneční slona se vlastně nasazuje klasicky přes červená značení. To znamená, nasadíme bod proti bodu a kruhým pohybem uzamkneme. Toto uzamčení vlastně nám umožňují tyto dva proti sobě umístěné plastové zámečky. Takže vlastně zamezují i samovolnému uvolnění pohybu, nežádoucímu pohybu po otočení právě sluneční clony. A sluneční clona, není to asi vidět, ale vlastně na vnitřní straně je oblepena umělou semiší sametkou, která zamezuje právě vnikání prachových částic nebo eliminaci prachových částic na přední optický člen. A objektiv si zkusím popsat podle názvu a pak ho popíšu trošičku konstrukčně. Takže EF značí klasický vlastně kanoňácký bajonet 70-200 ohnisková vzdálenost. Je to fyzická ohnisková vzdálenost. Pokud tento objektiv použijeme na nižší formáty, tedy formáty APS-C, tedy dejme tomu zrcadlovku typu Canon 500D a podobně, je potřeba používat a přepočítávat pomocí crop faktoru 1,6, tudíž se dostáváme na ohnisko 112 až 320 mm. Vlastně víceméně velice zajímavá jsou následující čísla a zkratky. Hovoří to vlastně o špičkovosti a vlastně dá se říct, že je to vrcholem produkce Canonu, to znamená L sama o sobě, skladba, umístění optických členů a podobně, to má vysoká třída Canon objektivů. Pak tady máme IS, optická stabilizace. Tato stabilizace je tříkroková, později si vysvětlíme, co to znamená, a USM, tedy ultrasonický motor, který zabezpečuje tiché a bezlučné ostření. Toto, co tady vidíme, je vlastně maximální i minimální fyzická velikost tohoto objektivu. Tento objektiv vlastně se, ať už při zoomování nebo při ostření, nikam dále nevysouvá. To znamená, častý dotaz, nepohybuje se ani přední optický člen. Takže při použití jakýchkoliv filtrů, ať už cirkulačních nebo v případě systému, dejme tomu Kukin, nedochází k pohybu. Nasnil jsem filtry. Filtry používáme o průměru 77 mm. Přemístíme se trošičku níže, zde je vlastně první pohyblivý prstenec, ten zajišťuje manuální ostření, používá se při manuálním ostření. Na něj navazuje vlastně toto okénko, asi to není vidět, vlastně bílé číslice udávají zaostřeno v metrech na objekt, nad ním jsou umístěné zelené číslice, to asi teda fakt už vidět nebudou. A tyto číslice jsou samozřejmě ve stopách, což pro mašinice asi nebude moc důležité. A zde vedle risky jsou možná jemně vidět červená číslička. Ty značí vlastně věc, která se asi taky moc nepoužívá. Je to vlastně pomůcka při použití infračervených kinofilmových materiálů. Vedle tohoto okénka máme vlastně tuto nástavbu, která slouží od vrchu k urychlení ostření. Jak už jsem naznačoval, USM velice rychlé a bezdušné ostření. Ještě ho můžeme dopomoci tím, že přepneme od ostření 1,4 metru do nekonečna, nebo mu pomůžeme a urychlíme ho, pokud víme, že objekt je nad 2,5 metru, tedy 2,5 metru až nekonečno. Přepínání mezi autofokusem a manuálem, tedy ručním ostřením a automatickým ostřením. Aktivace stabilizátoru, vypnutá, zapnutá. A potom vlastně režimy stabilizátoru. Nastínil jsem, že to vlastně tříkrokový stabilizátor. Tento stabilizátor nám umožňuje potom v režimu 1 a v režimu 2 přepínat mezi ostřením vlastně nebo stabilizací ruky, to znamená stabilizací, dejme tomu, ze strany fotografa, a potom je vlastně režim 2, který umožňuje stabilizovat objektiv, pokud se pohybuje vlastně ve směru, dejme tomu, s objektem, ať už je to z jedoucího vozu, po případě při sledování pohyblivých předmětů, tedy kdy se pohybuje i objektiv samotný, kdy nedochází jenom ke chvění. Další prstenec, už možná vyplynulo z ukázek, je zoom, tedy 70 až 200 mm. A tato část je vlastně držákem tento objektiv.
této velikosti vlastně má řádově asi 1500 gramů, 1570 konkrétně, když už je to poměrně váha a ta páka na ten bajonet, umístění, ukotvení v té zrcadlovce byla dost nežádoucí a mohlo by dojít k poškození. Proto už vlastně těžiště nedáváme pod fotoaparát na stativu, ale umístíme ho na tento držák. Tento držák se aretuje pomocí tohoto šroubu, takže dochází k pohybu a zase notoricky známé u kanonu umístění bodů na bod. Takže červená na červenou a dochází k vysunutí. Zde jsou vlastně aretační šrouby. A pokud budeme chtít držák opět nasunout, zase bod na bod a ryska na rysku. Je tam vlastně cítit trošičku i umístění toho správného zakotvení tohoto držáku. A poslední část. Bajonet samozřejmě při této kvalitě a váze objektivu musí být kovový, zde jsou potom kontakty. Kolem bajonetu je možná vidět černý lém, je to taková gumová manžeta. A ti by si asi přemyslel ke konstrukci tohoto objektivu. Objektiv je kovový, jak už napovídá, gumová manžeta je vodě a prachu odolný. A v tomto objektivu při této velikosti je vlastně naskládáno 23 optických členů, které jsou uspořádány do 18 skupin. Clona, která je umístěná, má 8 lamel a už jsem vlastně naznačoval, tento objektiv je schopen ostřit od 1,4 metru. Ať už clony nebo potom extendry, které s objektivem spolupracují, lze nakoupit na portále www.gapixel.cz.